Čus lidi, vítá vás Germon u tohoto videa, kde se naučíme stříhat video. No, je to takový nic, ale připravil jsem se tady video na Encat a tady máme Camtasia 8, ve který to budeme stříhat. Já už si na Encat jsem dal tohle. Yes. Jo, tady jsem si dělal intro, takže to vydeletujem. To potom uvidíte, to jste už viděli na začátku videa. Takže tady mám na Encat. Tak a tady máme samotnou na Encat. Storno. A tak za to se vám omlouvám. Mně spadla Camtasia. Nevím, čím to je. Ale doufám, že mě ještě, počkejte, já se kouknu si ještě. Jo, natáčíme už minutu a já jsem hrozně omlouvám za tohleto. To nebylo vůbec v plánu. Zavřít okno, tak si zapneme. Pardon, já to teď stříhnu. A hned jsem zpět půlky. Dobrý, jsem zpět, problém jsem vyřešil a máme to tu připravený. Takže máme takhle Camtasii, máme tady hlásy v rozhlasu, takže to možná bude slyšet, nevím. Ale tady vidíte, tady to červený a tady to červený, tak chytnete. A my si dojdeme třeba takhle levým tlačítkem a takhle si třeba jdete na takovýhle kus a tady máte tady nůžky a máte tam napsáno cup. Máme blkat, nejsme takhle asi a zmáčknete je a ono se vám to vymaže a tady se vám to jakoby přilepí, jo. Je to takový dobře udělaný, že víte, kde jste ten cut udělali. No a teď si ukážeme, jak třeba, když má, jako bylo v tom intru, tak teď když mám takhle kousek videa, tohle to tam nezbylo, to jsem zase střih. Tak, tady to stopnu a tady dělám tady ten rozdělovač a tady ten chytnu a uděláme to, že to poletí nahoru, ta na Encat. A teď to je takhle. A teď třeba chci další cut a teď to zase poletí dolů. Dáme to střem hlav. Chci jít na Encat. Než bych proti na Encat něco měl. Miludě. Jo. Tak, teď si to zase celý. A teď to zase poletí nahoru. A teď si to zase, aby jsme to neměli, tak to letí zase dolů. A teď to letí nahoru. Já pokud to jak dlouho natáčíme? 4 minuty, myslím, že je to dost. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud se vám video nelíbilo, nezapomeňte si nasrat, loučí se s vámi Germon a čus.